Krásné středeční ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, Mí drazí slované, moc vás vítám všechny do nového dne. I s artíkem po boku, ten už mi tady vrní. Kluk jeden chlupatý. Doufám, že jste se vyspali do růžova, přátelé, a jdeme ve společném šiku budovat lepší republiku. Je to třeba jako sůl. A já rovnou začnu tím, co jsem včera. Říkal ve večerních zprávách, protože samozřejmě ty večerní zprávy nenatáčím v 19 hodin, ale v 17 hodin, a říkal jsem, že ta situace v Libanonu se vyostřuje, takže bohužel k tomu došlo přes 500 raket vypálených z Iránu. To je velké množství, tam už něco projde, tak minule si to vyzkoušeli. Na druhou stranu, pokud se nemýlím, tak Izraelci, alespoň to, co jsme viděli, tak má. V podstatě čtyři systémy různé, nejznámější je ten Iron Dome, tak to se střelí drtivou většinu těch raket. Oni mají opravdu obrovské procento úspěšnosti, a to je asi 96%, ale opravdu to číslo je veliké. Ale tentokrát na některé ty rakety dopadly, takže se sčítají škody, případní mrtví, zranění a tak dále. A je to samozřejmě revanč za to, co se děje v Libanonu, protože když se na to se podíváte z druhé strany a přečtete si nějaké nezávislé noviny a ne ty, které fandí jedné nebo druhé straně, tak ti normální Libanonci na to opravdu nekoukají jako na boj mezi Izraelem a Hezbaláhem. Oni na to koukají jako na boj mezi Izraelem a Libanonem. A pokud se nemýlím, tak tam poslední takový konflikt byl v roce 2006, Vždycky se potom všechno řeší v kem Davidu, protože co si budeme povídat, tohleto sponzorují Spojené státy americké a různá sionistická hnutí a organizace a tak dále. To není žádné tajemství, ani to není výplot chorobného mozku, jak jsem se někde dočetl a tak dále. To jsou prostě fakta. A Teď on právě třeba Francie posílá do východního středomoří vrtulníkovou výsadkovou loď. Takže nejenom američané, ale připojí se k tomu klasicky i francouzi, prostě všichni, co tam mají zájem, protože o ničem jiném než o zájmu to není. Jestli skutečně si někdo myslí, že to je kvůli obyčejným Izraelitům, tak to nikoliv o ty rozhodně nejde. Jde o ten zájem na Blízkém východě, protože Izrael je v podstatě v úvozovkách jedinou demokratickou baštou a Spojené státy americké ji tam potřebují. Potřebují tam Izrael jak prase drbání. A oni sice mají v Saudské Arábii v Riádu základnu, pak mají základnu nelegálně, teda alespoň v mých očích v Iráku a tak dále, ale ten Izrael je pro ně naprosto stěžení. Takže bohužel tady opět, jako nejde o obyčejné lidi, ale je to politika, sféra vlivu, peníze, co si budeme povídat, přátelé, je to vlastně pořád to samé dokola. Odnášejí to obyčejní lidé, to je to, co vadí mě na tom a také k tomu ještě připoji, že byla rezoluce v OSN, ale Češi jsou proti a to samé v Evropské unii. Češi jsou opět proti tomu, aby se co nejdříve ukončil konflikt jak v západním pásmu Gazy, tak teď na severu, na hranicích s Libanonem. Opravdu to z České republiky dělá jednoho z největších válečných štváčů. Já vůbec nechápu, kde na tady to bereme svaly, protože když se podíváte na naši armádu bez urážky, tak to je k smíchu. To je tak jako výjezdní kontingent malý, ale určitě to není armáda, která by byla schopná obránit Českou republiku dále než 10-15 minut. A co jako si chceme dokazovat pořád někde ve světě. To je to samé, jako, a teď já to spojím s Lipavským, že jo, protože ten teď dostává sodu naprosto zaslouženou, Michalidu, to je vlastně ta v tom širším vedení Pirátů, nebo ona byla přímo ve vedení a teď on je tam v nějakém tom poradním orgánu Pirátů, tak to je ta marxistka, jo. tak ta mu jako to řekla úplně jasně, jako tvoje trajektorie byla takhle a vysápal si se po zádech pirátů, nedostal si se do poslanecké sněmovny, protože tě vykrouškovali, vám se tě zastal, dal tě tam a ty si teď dal dýku dozad, ale to je klasika, tak celý na to člověka podívejte. Ono to tak jako je, přátelé, že jak ten člověk vypadá, jo, tak já neříkám, že to je vždycky, jo. ale většinou je takový člověk, jo, jako vnitřně, takže on na mě nepůsobí nějak příjemným dojmem, teda naopak velmi úlisným, nedovzdělaným dojmem a takový, jak se tady tvrdí, jak dělá tu demokracii, že nám to všichni závidí Lipánka, tak realita je úplně jiná, mají z něho legraci. A opravdu stačí si přečíst zahraniční média a člověk se to dozví, oni vůbec neví, kdo to je, on se tady pořád dělá fotky na Twitter, po teďko teda na X, a se to pořád nemůžu zvyknout. A vidíte, že když je dobrý brand, tak se nemá přemenovávat. <kohem> Pardon. A myslí se, jaký není geroj a bůh a nevím co všechno, houby s vodstém, mají z nás legraci, lidi nás 10 milionů, přátelé, co se budeme povídat, jo? Já nevím, proč si tady pořád hrajeme na něco, jako co nejsme. Politolog. Fiala porušil politické mravy. Teď doplácí na otálení. Důvod pro odvolání Bartoše měl už v srpnu. Tak já si myslím, že už v červenci, protože už v červenci bylo naprosto jasné, že to nerozběhne. Když jsem se díval na to, kdyby mělo dojít alespoň nějaké částečné nápravě, tak Skopeček hovoří o tom, že pokud se napnou absolutně všechny síly, tak, pardon, Kupka, já si tady ty dva pletu, Skopeček, ten má jiné starosti, to si řekneme za chvíli, ale Kupka řekl, že za tři měsíce, jo. Takhle, přátelé, realita, podle mě budou muset udělat v legislativní nouzi to, že půjde zpátky zákon stavební, který byl předtím, to je jediný, jak to můžou udělat, pojedou papírově, což stejně jedou a ta digitalizace se budou muset připravit. Pokud jsou mé informace správné z kuluáru, tak to bude trvat 18 měsíců. Jinými slovy se toho asi nedočkáme. <laughs> Takhle bych to věděl já. A teďkon, teďkon, teda k tomu, k tomu Skopečkovi. Podívejte se, Skopeček to podle mého názoru, já to říkám hned od začátku, hned po vyhlášení výsledků a v tomto mám ten názor kontinuální, Skopeček by chtěl být hejtmanem. Je to velice chytré, protože v příštích volbách dostane ODS šíleně na prdel a celý to spolu. Ty budou rádi, že vůbec líznou 18% a to bude zázrak podle mě, spíš 15%, tak Skopeček se tam neuchytí už. A on nedostal to místo, které chtěl. On chtěl být ministrem financí. Podle mě by se to také zasloužil. Já nevím, jestli to o něm víte, přátelé ale Skopeček byl doktorant a jeho diplomovou práci vedl právě na VŠE bývalý šéf Národohospodářské fakulty, docent Ševčík. Jo? Takže oni se dobře znají a on o něm mluvil poměrně v superlativech. Oba dva teda o sobě mluví v superlativech, aby byl spravedlivý. A ono být hitmanem to není špatný. Jo, když jste hitman, tak jste v podstatě minister, ale máte tu výhru, že vám nikdo nekouká jako na rameno. Jo? maximálně za ramenem. A peníze máte ještě lepší, to si budeme povídat. Zakázky, no tak tam je list, to si nikdo neumíme ani představit. Jo, takže když se na to dívám ty končistě z takového toho lidského hlediska a žiju se do toho, tak to by musel být úplně blbej, aby toho hejtmana nevzal od ano. Jo? Takže ještě uvidíme, jak to tam bude vypadat. Zatím to není, není to vůbec jisté, je to celé všechno otevřené a proto říkám, že já osobně si myslím, že udělá, udělá tohleto. Ježiši, tak tohle mě ale mrzí, přátelé. Ukrajinští uprchlíci v České republice často trpí depresemi. A ještě navíc ty deprese prý neřeší. No jo. Každý den se dočteme o tom, že někde nějaký nový ukrajinský gang, nebo česko-ukrajinský, nebo balkánsko-ukrajinský gang, Něco někde udělá, u něho odhalí, chytí a tak dále, kšeftování, bílý maso, je to pořád okolo, je to, to o čem jsme se tady bavili spolu už mnohokrát, to se nemůže změnit, oni se nezmění ve své podstatě, věťartíku. A já nechci všechny házet do jednoho pytle, jo, přátelé, ale hm, jako řekněme si na rovinu, že tamto myšlení je trošičku jiný než tady u nás, od teda. A to, že trpí depresemi, no to se jim jako vůbec nedivím, Já bych taky trpěl depresemi. Když jako někam přijdete, tam vám všechno platí, nemusíte mít spz na rozdíl od Německa, Norska a tak dále. Jo, do toho ještě v podstatě ani technickou náutě mít nemusíte, a tak se to nějak vždycky jako vyřeší. Tak to chápu, že teď mohou mít deprese, když se to má změnit. Já to samozřejmě zlehčuje, ale na druhou stranu naše zdravotnictví je opravdu v krizi. ve velké tu krizi úplně obnažilo právě to, jak sem přišli ti uprchlíci, kteří měli naprosto zanedbané zdraví v podstatě. Zadačo se tady všichni nechali operovat, co šlo, o zubech ani nemluvě. Jděte dneska k zubaři, přátelé, jo? to je jako 6 tisíc dobrý den, žádný peníz a to se nebojím o to, když potřebujete můstek nebo něco, tak to jsme v desítkách, stovkách tisíc korun. Jo? Takže to oni neplatějí, to si řekněme otevřeně, a pokud mají nějaký takovýhle zásah, tak to za ně platíme my jako daňoví poplatníci, čest výjimkám teda. A já to nechci jako házet do jednoho pytle z jednoho prostého důvodu. Já si prostě myslím, že se to opravdu dělí na dva typy Ukrajinců. Na ty, kteří tady byli před 24. únorem roku 2022 a na ty, co přišli potom. Takhle to vidím já. Přátelé, napište mi to do komentáře, jak na to koukáte vy. No a rovnou naváži. Rusové vyvěšují vlajky ve v Uhledaru. Ano, to město je dobité, obklíčené a bude to takhle pokračovat dál. Není to vůbec nic překvapivého. Je to špatná zpráva i pro české firmy. Německo už nepočítá s růstem ekonomiky a to prosím pěkně je pro příští rok. Takže naplňují se nejčernější scénáře, o kterých se tady bavíme. Šílenost, ale to jsme přece chtěli, ne? Být takhle závislí. Teď tomu Landsmannschaftu a všemu se tam leze dozadelé přátelé. Větr Fialenko a ten by mohl vyprávět. Ten by náhodou se stalo něco v Německu, tak už tady mluví taky jenom německy. Utekl ze Spojených států amerických do Ruska za hodnotami. Žije ve Srubu chválí nabídku kaší a kyselost citronů. To je hodně strohý nadpis Der Sturmru, neboli Foru 24, já tomu tak říkám. Je třeba si to přečíst, ten článek je vynikající v tom, že krásně odhaluje, jak se ty novináři vždycky snaží z někoho udělat úplného blbce jo, a tragéda a vlastně ve finále se jim to obrátí proti ním, protože tenhle ten člověk byl vysoce postavený manažer u Microsoftu, má šest dětí, sedmé čeká teď, a je velice křesťansky založený. A to, co se děje ve Spojených státech amerických, zvláště s dětmi, kde se může ráno probudit jako sedmikráska a večer jít spát jako žížala, no, není úplně ideální prostředí pro výchovu dětí. Přátelé, to si řekněme otevřeně, takže se mu vůbec nedivím. Tak, varování před nejhorší zimou sílí. Putinův nejbližší plán teroru děsí Ukrajince. No tak samozřejmě, o tom jsme se tam taky bavili na kávě s Vojtěchem, přátelé. Ono vždycky od toho mainstreamu to doběhne po 14 dnech, já se to musím smát, protože to už je opravdu jak, jak ohraná deska. Každopádně jsem zvědavý, jak, to, jak se to bude dělat. Protože jestli si opravdu někdo myslí, že těch 6000 600 agregátů to spasí, tak nespasí. Přátelé, já vám přeji, ať máte krásný den úspěšný den, ať se vám všem moc daří a doufám, že i s artikem na kávě s Vojtěchem naveděnou.